Lodi, tady James, to vzdám u druhé a zároveň poslední herní ukázky na hru Gunbuilder. Jak už se z nás bude pozle, tak dneska budeme stavit velké zbraně. Já jsem od posledka hrál poměrně dost za kamerou a šetřil jsem hodně těch mincí. A zase jsem si odemkl pár nových balíčků. Máme tady odstřelovačky, pak tady máme rozšířenou kulometnou sekci nebo nějaký kulometný balíček. A pak tady nějaký ten, nějaký další nový zbraně. Tohle jsem si od posledka odemkl, takže tomu se dneska budeme věnovat. A zároveň na konci tohoto videa si otevřeme pár těch balíčků nebo se krabic. Takže určitě toto video dokoukejte až do konce. Tak a myslím, že se to může rovnou vrhnout. Já na co bych se chtěl vrhnout jako první, tak by byly asi ty Bella Collection. Co jsem zjistil, tak každý, ta kolekce má vlastní díl, vlastní součástky, že to není všechno v jednom, takže já myslím, že vybereme asi nejdřív jenom tady ty dva. Je tam teda FAMAS a ještě něco, takže však probnem, jak to namícháme. Tak, co pak si tam dáme, ta 20, ne, tady se mi líbí, dáme to do černý, černouška si uděláme. FAMAS, počkej, jakou máme tady, máme tady TAR 21, tady máme, takže tady máme taky TAR 21, dáme to taky do červený, TAR 21, ukáž, FAMAS Feline, ne, nechám tam tady tu, tady dáme do bílý, ať to máme nějaký odlišený, to je nějaký nový, to je nějaký nový, to si necháme, opět dáme to do červený, zase mi se hodíme na bílou, a co pak si tam dáme, short bych tam asi nedával. OK, dobrý. Dvojtej, myslím, že to nemá se, dáme se takhle kulatej, dáme tam kulatej a jo, potom rady, dobrý. To já nemusím, hoďme to opět do červený, stun gun, ne, shotgun, takový zvláštní. Abych tam, u toho bych nedával asi nic, to by to zkazil ten vzhled. Jo, baterku si tam dáme určitě, ale to tam chci. Tak barel, ta 21, abych to, nedáme tam nějakou větší. 20. Jo, abych tam dal také 19 dvojku tam dáme. No a tohle je naše zbraně, takže uložíme si ji. Podělej, ulož to. Tak dáme si to, já místo třeba tohle. Já jsem si trošičku zkoušel za kamerou nějaký zbraně, takže tak už tady pár, už tady něco málo vidíte. Tak jo, chci si mít tohleto. Tak, jak to střílí? Jo, tak dobře. Omlouvám se za střih, ale vyruší mě brácha, takže pokračujem. Tak je to nějak z nich třeba, ale já myslím, že si s tím můžeme ukázat jednu z mých nových střelnic. Tím, jak jsem si odemkal zbraně, tak se vlastně získal tady ty nový střelnice. Vyzkoušíme si tady tu destruction, nebo nevím, se ničení. Tak jo, přiblížíme, wow, je to zajímavý. A vzhůru na Melouny, wow. Ale jako i stůl rozstřílíme, proč ne? Tak pojďte figurína nemá šanci, to je bez šance. Melouny, přebijeme náboje, přebijeme zásobník a pokračujeme. Tak jedem. Šup, rozstřílíme to všechno to rozstřílíme, úplně všechno. Nádhera. Počkej, dáme headshot. Počkej, bum, a je to tam. Tomu říkám zbraň. Tak jo, tak a teď si dáme nějaký ty kulomety. Co říká, to musíme si nějaký pořádný kulomet. Musíme teda něco z tohohle, pojď, hele, machine gun. Tak jo, ukaž, co tu máme, tady Ultimax, stovku a RPR, necháme si tady tu. A dal bych to stylizovaný asi do jaký to dáme. Do takový pouštní, takový zvláštní pouštní bych to dal. Tak jo, co pak tam dáme, Ultimax, takhle ne, to je takový obyčejný. Tohle bych tam asi nechal, to je takový, podle mě takový nejlepší. Tak, náboje, myslím, že, počkej, ukáž. Ale přebarvíme, takhle, ale to je pár nic moc, ukáž. Tenhle, takový, hele, tam jsem náboje, jako Rambo. Tak, barel, no trubku určitě nechci. Co sem dáme si tam co? Kulomet s tlumičem, dobrý. Tohle si tam necháme, to je takový asi nejlepší.
Tak, no teda jako nevím, jestli úplně takovýhle puškole na kulometci má cenu, to asi ne. Tak, dáme tam granátomet, co říkáte, jo, dáme tam nějaký granátomet, si tam hodí vždycky. Tak jo, to byl, nahoru si ten, počkej, ukáž. Ne, to ne, tak to si tam dát nebudem, sidrail, baterku. Jo, dáme tam baterku. Front, ne, to si jdou takhle. Pěkný, tak, dále. Jo, pažba. Kaš. Přibarvíme, ne. Čekaj, jako tuhle, anebo tuhle, já jsem spíš pro tuhle větší. Ne, ne, tuhle. Jo, ještě co jsem od posledky zjistil, tak si myslím, že když uděláte tohle, tak se ono bude takhle nádherně rozloží na součástky, což je taky opravdu celkem masakr. Jo, vidíte, teď jsem měl problém kompletně celou tu zbraň, všechny ty součástky. Jo, tady máme ten granátomet a tak dále, mám tady všechno. Krása, bomba, opravdu nadera. To jsem nevěděl. Tak, složíme to a já myslím, že to můžeme rovnou uložit a potom to rovnou vyzkoušet. Tak pojď, hele, dám si to třeba místo tohle AKčka. Tak, bomba. Myslím, bombastic, fire range, nebo tam jsem střelnici. Střelnici a jedem z ostrá. Uložíme a jedem. Cílej. Hoho, nádhera, bomba. Bomba, to je opravdu pecka. Na to vyzkoušíme, přebím náboje. Tak nadej a jedem. Ty krása, to je fakt masakr, to je opravdu masakr tohle. Wow. Tak jo, vyzkoušíme to samozřejmě v poušti. Vyzkoušíme to v poušti samozřejmě. Tak, když to přiblížíme si to. A je. Ty jo, jak tady ještě jezdí ty náboje, ty jo. Ty krásu, tak to je hustý, tohle je fakt hustý. Tak oddálíme, hodím tam granát, jeden granát a druhý. A třetí, boom. Tak, zkusíme přiblížit tamhle, pojď. Hezky, jako jsme získali minci, pěkný. Pěkný. Tak, pojď, ale. Ty náboje, jak tam do toho jedou, ty vole, to je vše paráda. Nádhera, pojď, ale. Zmažíme ještě tady někoho, tady máme jeden terčík a už nemáme nic, dáme si trasírky. No chodem, pokud by někdo nerozuměl třeba tady těm nábojům nebo něčím, co jsem v tomhle videu neřekl, tak se podívejte na první herní ukázku, tam jsem to všechno vysvětloval. Tak, ty jdeme na takový hvězdní války. A pokračujeme. Tak, přebijeme si a já myslím, že si můžeme dát ještě jednu, tedy dám si ještě jednu střelnici. Jo, že to jsem asi mohl přepnout jinak. Nevadí, nevadí. Tak, dám si opět střelnici, vybereme si kulomet. Já chci vyzkoušet ještě někdy bych ho chtěl vyzkoušet. Zkusíme ještě ten distraction, nebo prostě nějaký to ničení. Tak, hele. Granát. Co dělat s granátem? Špatný zásah. Ještě jednou. Takhle. Dobrý. To se celkem povedlo. Tak, rozstříme tady všechno a přebím nábe, oči, ty hvězdní vlaky. A jdem. No, figuríny bez šance, počkej, granátek jeden. No počkej, jak ten půlku. Tak, po ní krásným přebijem si dám si tady ty, stopovky, ne, tady jsou stopovky, jsou jiný. Nevadí, očekaj, zkusíme trefit tamhle toho parchanta. Jo, máme ho a dostali další minci. Nádhera. Tak, odpojíme tady pár dalších granátů, prostě destrukce. Rizí destrukce. Tak, počkej, přebijeme náboje a rozstříme tady pár flašek, takže kečup, horčice, všechno dolů. Tak, přebijeme náboje, tohle to bude co? Limetkový juice, nebo proč ne? Tak, pojď. Ačkej. Tak já myslím, že jako destrukce je celkem solidní. Tak a teď přijdeme na moji asi nejoblíbenější zbraň, kterou tady nejčastěji si stavím. A to jsou právě odstřelovačky. To je Sniper Collection. Tak, a těch si chci poslat aspoň dvě.
Tak, povím načti to. Vím, že jedna z tady těch dá ten terč na jednu ránu, což je teda taky dobrý. Nebo vlastně dvě. Tak, co si tu dáme? Tohle je taková masivnější. A bude to ta noční odstřelačka, bude to ta noční. Tak jo, tady to, co tam dáme? Tam taky obyčejný, nic moc. Jo, tohle. Opět tam je to krásný červený, nebo černo-červený. Tak, jak tam dáme scope, nebo se puškolet. Tenhle máme základní, rovnou se přibaríme. Teleskopic zoom, ten používám nejčastěji, ten takový asi nejlepší. Ten si tam dáme teď, zásobníček, tady ten navíc nábojů dává menší damage. Tady to máme, mám sice 5 nábojů, ale větší damage prostě. Tak, nevím, tak čemu je to, ale to se omlouvám, tomu, kdo se jmenuje o zbraně, se omlouvám. Tak, ukáž, o tom dávat nebudu, to je takový zbytečný, mi to přijde. Tak, stojánek, ukáž, co to, nebo se spadek, co tu můžem dát, to, ne, se to přebarvím. No, to je, nevypadá špatně, to by tak šlo. What the fuck, co to sakra je? Ty krásko. No, tak, dám si tam velký, jen tak pro efekt, prostě pro efekt. Tady to jsem zkoušel, tak on to má být noční vidění, ale ono vám ten obraz strašně stmavý, že téměř nic nevidíte, takže to bych tam nedal vůbec. A dám jsem druhý stojánek, proč ne? Proč ne? Sajdry, baterku, dám si tam tady to. A takhle do červený, krása, a bada, teď. 28, ne, 27, jo, tuhle tam chci. A dáme pěkně bílou hlaveň. Krása, krásná střelačka, obádí, jo, to už jsme se zpátky. Uložíme a půjdeme ji rovnou vyzkoušet na střelnici, ty krása. Už se na ní těším, že vyzkouším. Mord, je, to bude. To bude takže, střelnici opět si naklikneme. Pojď, načti se, kamaráde. Odstřelovačku a jdem, ukáž. Střílej. Oho. Oho, ty krás, tak to je masakr. Přebijem a znova. Oho, ty krás. Ty krás, taková střelovačka. Mordy, to je pecka. Takže na blízko, žádný problém. Tohle. Zasah, chápte, že dál, přiblížíme, počkej. Jo, pozor, tady to můžeme dokonce přibližovat. Ne, jako by, já to už dávno vím samozřejmě, ale tak. Pojď, domíříme, pojď, ale, mezi oči. Ne, na oko ne. Jo, si, já nemám náboje, pardon, moje chyba. Pic, a je to. Tak, tady ten něco, hle, ten na blízko, v pohodě. Oh, ty krása, tak toho si myslel, že ani netrefím. Pojď sem. Tak dáme si tam trasírky, to jsou moje nejoblíbenější náboje, co používám. Bum. Ne, vedle, pojď. Hezky, pěkný zasah. Tak, pojď kam, hle, mezi oči, co říkáte? Pomalinku, zamíříme. Tak. Šup, a je to tam. Tak, zamířit, pic. Tak, nádhera. Tak, je další dole, přiblížíme se dalšího, pěkně opět do pilbovky. Do přilby, jo, pardon. Ach, jo, zase náboje. Pic. Tak, oddálíme, přiblížíme na dalšího, pic. A je to. A další. Tak, domíříme, pic. Tak, dalšího, bum, sakra, vedle. Přebijeme, reload. Tak, šup, dáme se trošku blíž, ať na něho pěkně vidíme. Bum, zásah, nádhera. Tak, tady takhle, domíříme, pizzo, a je to. Pizz, bez míření, hezky. A další, tak, a dáme dalšího, vydrž, bum. Tyhle ty ostřelky mi opravdu moc, ale moc baví, to je něco. Něco opravdu super, jo. Tak, postavíme si tady další, tady v našem workshopu. Šel bych asi do odstřelovačky, nebo určitě půjdu sem do odstřelovačky. Tady do tady tý. To
Upřímně, to mám asi úplně nejradši, protože se mi líbí úplně nejvíc. Jo, má takový krásný, příjemný, nenáročný design. Jo, a teď vám ukážu i tu poslední stranici, která jsem odemkl úplně naposled. A to je vlastně odstřelování v zimě na čas a na skore. Tady budeme to opět stylizovat do takovýhle krásný bílý. Tak, tam máme tělo, teď bych jel asi do sides. A víte co, když jsme tam v tom, tak vám ukážu vám tady ten computer, basic computer. Já nejčastěji používám ten telescopic zoom, ale jako tak, nebudeme si to dávat stejný. A zase, 5 nábojů, menší ráže, a my chceme samozřejmě větší. Tady to, se nám pochopil, k čemu to je. A tady to je rozhodně hezčí. Stojánek si dáme tenokrát tady ten, to vypadá nám líp, mnohem. Tak, side rail. Baterku nevím, jestli tam má úplně sem dal, laser taky ne, asi tam, nebudeme tam dát vůbec nic, nebo si tam dáme baterku, kdyby náhodou, tak to by jel, noční vidění ani náhodou, i když počkej, tady by se možná hodilo. Tady by se možná hodilo, i když ne, kšlu na to, stojánek tam dal, nebudu ani náhodou, parel, tak jo, teď. Můžeme to dát 30 s tlumičem, 30 s tlumičem, 29. Tady 19 to ani náhodou. Ty krásko, tak to je masakr, wow. Panečko, to je dělo. Tak jo, teď pažbu. Co pak si tam dáme za pažbu, abych tam dal statu. Nádhera, tak jo, ukážeme si ji rozloženou. No, ty krásko. Wow. Tak, uložíme si ji. Já bych uložil místo střelečky, kterou jsme postavili, místo tady, co jsme si ukázali. Tak poděle. Střelnice, firing range. Tak pojď, načti to, loadingu, tak vyrobím ostřelovačku. Tak pojď, zapnu si baterku. Oh. Ty krásko, já vám musím říct, že opravdu pokaždý, na to, že tu odstřelačku stavím už po několika, tak pořád se mi líbí, neustále, počkej, jak by mě zajímalo, to je to, jak se tady se tlačí nahoru, nevím, asi jo, tak jo, podíváme se na poslední tu stranici, co tu je, a to je tady Arctic Sniper, jak jsem vám říkal, nebo jak jste už viděli. Tak, startneme to, 3, 2, 1, a jedem, start. Tak, tam máme jedno. Jeden down. Druhý. Třetí. Já jsem se schoval. A, 13 se bude nám spadl. Další zásah, nádhera. Vedle, kurně, to byla chyba, přebíj, já už zmizel. Jeden, tamhle. Další, ne, krásně, já se tady mohl, že moc nekomentuju, ale teď to je to pro můj velký tryhard. Ne, přebíj, dělej. Ne, to je stej, kurňa, škoda. No vidíte, mám, dá se nový rekord, ne, ty jo, pěkný. Fuj. Tak jo, ukázali jsme si téměř všechny zbraně, všechny nové zbraně, co jsem tady měl. Těch balíčků je tady opravdu velká spousta, jo. Upřímně bych chtěl někdy zkusit ty nože, to bych opravdu chtěl zkusit. Jo, je tady opravdu toho hodně, ale tady to všechno jsme si ukázali, myslím, že v minulém díle, možná až na Vektora, ale to je taková pěti pistolka. Tak a teď přijde něco, na co se asi mnozí vás těšil, a to bylo otevírání beden. Takže první, pojď, ještě, stůj! No, to už máme. Tak 5. Pojď. No, tak akáčko, no to už máme taky. Aj, škoda. No nic, no tak já se doufám, že budeme mít štěstí, ale vypadá to, že hodné, no. Tak jo, dámy a pánové, pro tuhle herní ukázku a i pro tuhle video to bude všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, já se s váma loučím a čau.